Více než 6600 lidí po celé republice snídalo v sobotu 13. května férově. Happening u příležitosti Světového dne pro Fairtrade proběhl v obnovené premiéře také v Roudnici nad Labem. Akci uspořádala místní akční skupina Podřibsko a plánuje z ní udělat novou tradici. Fairtradeová snídaně proběhla v Roudnici nad Labem zhruba před 4 lety, ale tehdy nám nepřálo vůbec počasí a opravdu velmi silně pršelo, takže dnes bych to považovala za ten správný první ročník. A dnes jsme se sešli v Roudnici nad Labem v parku Josefa Hory za spolupráce spousty kolegů Městského úřadu Roudnice nad Labem, centra D8 a máme tady takovou společnou aktivitu, kde jsme společně přichystali snídani, něco dobrého k pití a podmínkou bylo to, že tedy alespoň jeden komponent z toho musí být fairtradeový či z lokálních produktů. Mně se ta akce moc líbí, protože je taková komunitní, zase se můžou lidi potkat a trošku si uvědomit, jaké potraviny nebo co konzumují. Součástí férové snídaně byl v Roudnici nad Labem i kvíz, který u přítomných prověřil povědomí o férovém obchodu. Ti, kteří na otázky odpověděli správně a byli vylosováni, dostali drobné ceny. Lidé si také mohli popovídat například s pracovníky odboru sociálních věcí a zdravotnictví Roudnického městského úřadu o pěstounské péči. Chci poděkovat městu Roudnici nad Labem za to, že jsme tady mohli být a organizaci Na zemi, která organizuje tyhle ty krásné aktivity na podporu Fairtradu. Komunitních akcí teď bude v Roudnici nad Labem víc. Město se totiž opět stalo členem Národní sítě zdravých měst. Roudnice vlastně bývala členem, v 90. letech byla jedním ze zakládajících členů sítě. Nicméně pak došlo k rozhodnutí vystoupení a my teď v tomhle volebním období jsme si identifikovali to jako obrovskou příležitost vlastně se inspirovat, spolupracovat s městy, kde se dobře žije, protože to je hlavním cílem vlastně zdravých měst, aby jsme zlepšovali život ve městě, tak aby se nám tady dobře žilo. Zdravé město Roudnice nad Labem už stihlo ve spolupráci s místní akční skupinou uspořádat první školní fórum. Další budou následovat. Město chce občany ještě více zapojit do veřejného dění. Plánujeme fóra mládeže i veřejná fóra. Určitě se budeme bavit o participativním rozpočtu, ale teď běží třeba měsíc do práce na kole, což v dalším roce určitě bude i pod tou hlavičkou Zdravé město Roudnice nad Labem.